diváci. Dnes mám tu čest přivítat ve studiu pana Petra Davídka. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím televizní diváky. Už jsem se moc těšil na vás, že si zase budeme povídat a řekněme si něco zajímavého, nového. Začali bychom tím, že byste nám řekl něco k této době. Co vy na to? Tato doba je stresující velice, že jo? Lidi nemají peníze, nemají práci, zlobení, trápení, nemoce. Energie se čím dál tím zvyšují, to všichni můžete cítit jako diváci, že jdou velice vysoce vibrační energie, které potom teda způsobují únavu obrovskou. To určitě jste všichni zaznamenali. A nejenom jako dospělí, ale i děti. Jo? To se podívejte, když jsme byli malí, tak jsme šli ze školy a neexistovalo, aby se šel lehnout. Že jsme na vybíjenou fotbal a byli jsme venku až do večera. A dneska ty děti jsou ze školy a oni si jdou lehnout. Takže to se netýká jenom dospělých, ale i dětí, jo? Ta obrovská únava. Ale že to všechno, vemte si ničení pralesů. Teď ty plasty, že ho můžete vidět v tom moři, to je hrozný. Jo? Teď ty vztahy mezi těmi lidmi, ta Afrika třeba. Teď to, ta migrace, že jo. A že ty vztahy se vlastně na tom světě se všechno zhoršuje, utahuje vlastně, jo. No a, ale proč? No protože jdeme k tomu konci, že jo. Ale ne ke konci světa, ale k tomu klíčovému bodu, že bude vlastně zničeno zlo, jo. A lidstvo půjde dál dobrým, že se tady vlastně vyčistí. Jo. Ti lidé, kteří se nezabývají tou esoterikou nebo nějakou vírou, nehledá tu pravdu, jak to vlastně je, tak ty mají strach, jo, protože oni ví, že kdo to všechno zastaví, tady to. Tady není, kdo by to zastavil. Jo. Tsunami, no, zastavte tsunami, nebo tornádo, nebo ty plasty. Co s těmi plasty jako budeme dělat v tom moři? Hrozný to je. No. Takže to vypadá to hrozivě, ale končí to pozitivně, protože to vlastně říkal už Kristus, že v těchto posledních dnech, tak jsou nazvaný tyto dny, až to všechno uvidíš, ty hrůzy, ty špatné věci, pozvedněte hlavu a věř, že záchrana je blízko. Takže to dopadne dobře. A kdo nás zachrání? Kdo nás zachrání? Tak to se musíme podívat úplně na počátek lidstva a podívat se na to, jak jsme vznikli. Samozřejmě nás stvořil stvořitel a my se musíme podívat na to, jaký plán měl stvořitel s lidstvem. Protože rozhodně tady ta lásková bytost neměla v plánu, aby jsme zřeli od nevidím do nevidím, platili složenky, aby jsme stáli, umírali, aby jsme měli bolesti, aby byly války, aby lidi byli mučeni. To vůbec nebylo jeho plánem. Že? Takže my vůbec nežijeme podle toho plánu toho tvůrce. No ale samozřejmě za to si můžeme my jako lidstvo. Protože ty první lidi odmítli vedení toho tvůrce. On jim jasně říkal, já jsem váš stvořitel, já jsem všechno stvořil a znám ty hranice, vy je neznáte. A jeho plánem bylo, že on bude s láskou vládnout nad lidstvem a lidstvo bude s láskou vládnout nad přírodou, vyzírat si a rostlinstvem. A pak by všechno bylo v pořádku. Ale lidi říkají něco v tom smyslu, dej nám pokoj, nestarej se o nás, my chceme sami, my tě nepotřebujeme a my nechceme, aby se nám vládnul. No. On věděl, že budou války a že bude mučení a že bude zlo, že budeme okupovaní různými entity ze smíru a tak dále, že budou takovýhle hrůzy. To věděl, ale on jim to říkal, že to bez něho nepůjde. Protože on jim říkal, že pokud budete vládnout člověk za člověkem, tak to bude k vaší zkáze. A kdyby nezasáhl vlastně teďka, tak bude zničeno všechno. Otázka je třeba i, nebo jak by se dalo vysvětlit, proč ten stvořitel nás stvořil. Jo, že to je zajímavá otázka, že jo. Neustále to hledají ten původ, proč
jsme byli stvořeni a smysl. No, máte doma zvířátko? Mm-hmm. Co máte doma? Pejska. Jak se jmenuje? Lucy. A dál? Nevím. To není pejsek člen vaší domácnosti? Je to člen domácnosti. No, tak jak se jmenuje? Já cítím její jméno v srdci, já ho zatím já vím, ale jak se jmenujete? Já? Příjmením. Ješková. No a jak se jmenuje pejsek, když je členem vaší domácnosti, celým jménem a příjmením? Vidíte? Lucy Ješková. No, vidíte? Správně. Je to člen domácnosti? Je. Je? No. No a proč ho máte? To papat, bombat, čůrat, kakat, veterina, jo, koupat. Je to zátěž, jo? Mm. Ale tak proč ho máte? Vůli souznění. No, protože, hele, pojď se podívat, hele, jak papa, hele, jak bomba, jak čůrá, pojď se podívat. Nás to baví, že jo? Nás to baví se starat o to zvířátko, i když to je pro nás zátěž, jo? Já si beru i do ordinace, mám tu malou jolčírku, tady cestuju sám, tak aspoň mám někoho z rodiny, člena rodiny mám, Lelinka Nevídková. A jsem rád aspoň, že jí mám a někdy jsem, mám ordinaci třeba v Brně, to je všechno vydlažičkované, to město, tam není kam jít takat, čůrat. No ale a někdy ve 3 hodiny mě zbudí a nenechá mě bolit zvědně, tak jdu. A taky to je pro mě zátěž, jo? Že musím se překonat, teda stanu a jdu jí rád vyčurat. No ale udělám to rád, protože mám jí rád a rád se o ní starám. Takže z toho stejného důvodu ten stvořitel stvořil toho člověka, že nás miluje a že se chtěl o nás starat. A pokud by se ten stvořitel o nás staral, tak neexistuje, aby nám někdo ublížil, aby jsme měli něčeho málo, aby něco nefungovalo. Aby nás někdo ohrožoval, nebo aby jsme šli špatným směrem. To je jak malý dítě. Tříletý dítě nemůže rozhodovat samo, co má dělat. Mm-hmm. A tak to bylo na tom počátku vlastně, že ty lidi odmítli vedení toho tvůrce. No a tím pádem jsme v tom srabu, kterým jsme. A on tedy čekal, až ho poprosíme opět, aby nám s tím pomohl? Ne. On, protože stvořil prostor a čas, tak se mohl podívat dopředu, jak to dopadne a kolik budeme potřebovat času. A on tam právě řekl, že tím naším myšlením, chováním a tou výrobou bychom zničili tady tu planetu. Takže určil ultimátum, který teď bude končit vlastně toho roku 22. A tu chvíli vlastně přijde ten jeho zásah. Jo, že samozřejmě k tomu používá další bytosti, které se chtějí spolu podílet na jeho plánu. Takže momentálně vlastně už tisíce let od toho stvoření probíhá soud nad námi, nad listem, takový proces právnický, protože ty lidi, ty první lidi to řekli před anděli a před jinými bytostmi, který viděli, co ty lidi si dovolili vůči tomu stvořiteli. A ty nemáš právo a my to dokážeme bez tebe. Takže teď se to stále zkoumá a my dokazujeme, jestli můžeme být sami bez toho tvůrce. Protože on řekl, že ne, že to bez něho nepůjde. Jo? Takže se to dozvíme až v roce 2022, nebo už to víme? No, my už to víme, jaký je jeho plán, ale tady ty Tomášové nevěřící, co jsou, že jo? Tak se to hlavně dozví, až to přijde, že jo? Tak budou koukat. No, ale jde o to, že ty lidi si zvykli na ten hrozný způsob života, že už to budou tak nějak normálně a tady tomu nevěří, že jo. Ale my se musíme podívat, jak jsme byli stvořeni a k čemu. On nás stvořil k tomu, abychom se radovali ze života. Jo, k tomu nás stvořilo. No. Máte pro ty nevěřící Tomáše nějaký důkaz, že stvořitel existuje? Dobrá otázka, za to vám moc děkuju, protože během mý praxe, už vlastně 18 let už to dělám profesionálně, to léčitelství, tak jsem zjistil, že to vůbec není pro většinu lidí lehká odpověď. Jo? I přesto, že tvrdí, že je věřící, že to je křesťan, že to je buddhista, nebo že se zabývá už dlouhodobě ezoterikou, tak na tady tu otázku ty lidi
vůbec nedokážou odpovědět. A Kristus třeba řekl, že víra musí být podložená a stát na kameni, ne na písku. No a spousta lidí se modlí, promlouvá k tomu tvůrci, spoléhá na něj a což tam vůbec není nahoře. Což jenom tak jako tam volají a komunikují s ním a což tam není. No proto je nutný, aby lidi znali odpověď na tady tu jednu vlastně úplně nejvíc důležitou otázku. Jestli tam opravdu nahoře je. No, odpověď je, že se mnohdy přetahuji s různýma věcema, s doktorama a profesorama, se bavíme tady na to téma, kdy mě u nich vtahují už na tenký let matiky, fyziky a chemie. A já říkám, pánové, to stačí, to bychom se nikam nedostali. Ale já vám to řeknu úplně jednoduše. On to vlastně říkal Kristus, že pravda je dvousečný meč, je to vlastně konstantní záležitost, která rozsekne jakoukoliv flash, ale lží pravdu nikdy nerozseknete. A tak to vlastně končí i u těch věců, když jim budu argumentovat tím, co vám teďka řeknu. Na světě jsou buňky, rostliny a živočišní, a každá buňka má v sobě v DNA program. Že to víme od genetických inženýrů, kteří to jasně říkají. A teď vzniká otázka, může vzniknout program bez programátora? Může Windows, mohl se Windows udělat sám? A Windows je úplně slovní hříčka proti tomu, co je v jednobuněčním organismu za program. Jo. A to je konečná zkrátka, protože ty věci moc dobře ví, že tam ten program je. Takže, když to shrnu, my nevíme, jak vypadá ten programátor, my nevíme, kde žije, ale víme na 100%, že je, protože o něm svědčí ten program. Je to logický? Logický to je. No, a ať to někdo rozbije. Takže, to je, myslím, dost takový kámen, kterým se dá podložit to, že ten tvůrce opravdu existuje. A jinak se to dá dokázat vlastně jednou větou. Stvořitel se dá dokázat věcmi, který vytvořil. Tečka, vyřízeno. Co jsou to například za věci? Příroda, no, svět? Vaše oči, jo? Dvě oči, když se podíváte do světla, tak se stáhnou, když se podíváte do tmy, tak se dostáhnou. Jo? Nebo hele, tady to, podívejte se. Je to mechanismus, šlacha, žíla, sval, všechno je to na mozek připojený. A dnešní věci udělají obyčejnou robotní ruku. Pz, pz, pz. Víte, kolik to je výpočtu, taková obyčejná robotní ruka? A víte, kolik je tohle výpočtu? Že se to vlastně hejbe a to se vůbec ani nepotká. Jo? Takže je to promyšlený, anebo to je nesmyslný? Zatím je vidět inteligence. Když se podíváte ten vesmír, je tak dokonalý, že si podle něho, nebo naše sluneční soustava, že si podle toho řídíme hodinky. Jak je to přesný? V buňkách všechno je přesný. Jo? Zvířata, rostliny, všude je ten program. Je to všechno funguje. A to někdo musel vymyslet. Lidi často, nebo vědci často používají argument, no to udělala příroda, trvalo to miliardy let. No já říkám, aha, a co to je příroda? Jmenují. A lidi jmenují. Kámen, hlína, strom, voda, vzduch, sníh, rostliny. Uh-huh. A co z toho přemýšlí a udělalo buňku třeba? Nebo zvíře nějaký? Co z toho? Nebo všechno dohromady? Tak co z toho? Teď oni nepřemýšlí, že jo, jako lidi. Takže to je ten nesmysl, který nás učí oni, akorát jejich argument je o tom, že to trvalo miliardy let. Ale za miliardy let, pokud to nemá, zatím stojí inteligence s nějakým plánem, tak se to neudělá. No, takže dneska ty lidi, televizní diváci, máte ode mě aspoň takový stavební kámen, který můžete argumentovat,
Protože často ty lidi argumentují tím jenom, že to má tak nějak srdci. Ano, to tak může být, jako že má srdci. Nebo že měli bouračku a točili se s autem a přesně mezi dva stromy. Že to je důkaz toho, že existuje ten tvůrce. No, tak je to důkaz, ale pro ně. Ale není to důkaz pro jejich známí a pro lidi okolo. Ty byl argumentovat, že to může být náhoda, že jo. No. Děkujeme za důkazy. Jo. Takže v současné době vládne ještě temno, nebo už vládne světlo? Nebo no. Začíná vládnout světlo? Tak, zatím vládne temnota. A jak se to dá poznat? No to se dá poznat, protože když se podíváte do všech oblastí života vaší planety, ekologie, ekonomika, medicína, právní věci, výroba, potraviny, zákony, tak to školství, tak všude, na co se podíváte, tak nic nefunguje tak, jak by mělo fungovat. A naopak, všechno je proti tomu listu postavený. Naše planeta je planeta hojnosti. A tady je všeho dost. Je tu dost místa, dost sídla, dost pití, dost všeho. Jenom by se lidi museli rozdělit, že jo? No a proč mají lidi hlad? A proč lidi nemají všechno, co potřebují v životu? No, protože vládne temnota. A ti, co tady vládnou, ta temnota, tak ona by strategicky si nepomohla, kdyby ovládala jenom něco. Jestliže jdou myslivci a chtějí vystřílet zvěř, tak nemůžou ty honce poslat, nebo ty myslivci nemůžou jenom z jedné strany nebo ze dvou, ale musí obklíčit celý les a pak dostanou ty, že jo, tu zvěř. Jo. No a tak to ta temnota má, že vlastně obklíčili celý svět. Je spravedlnost na světě dneska? Já věřím, že je někde. No, ale tady na té zemi moc spravedlnosti není. Jo, on to právě říkal i Kristus. Říkal, kdyby se dala spravedlnost, tak ji nehledy, protože není. No. A to samozřejmě neznamená, že se nebudeme bránit. Jo. To by to ta temnota měla moc jednoduchý. No, co s tím teda? Jak se můžeme temnotě bránit? Teď jsem měl třeba na mysli, že vám někdo ublíží, někdo vám odcizí, ukradne a tak dále, tak že je v pořádku, že to dáte na policii, že to dáte k soudu, že a zkusíte to třeba. Ale je možný, že soud bude podplacený, že s tím nic neuděláte, tak potom je zapotřebí vzít ty slova toho Krista, že tady je nespravedlnost a hlavou proti zdi jít nemůžete, tak potom je zapotřebí to přijmout, když s tím nic neuděláte. Lidi, kteří dřív jim vzali komunisti ty krávy a ten dobytek, že jo, dali to do družstva, tak ty lidi potom na to umírali, na mrtvice infarkty, protože denně tím žili a trápili se a nervovali se a no, a co si pomůžou? Nic. To znamená, že to zkusím nejprve, že jo, budu se bránit, ale když už to nejde, tak to přijmu. No. A takže když se podíváte kamkoliv na tu ekologii, jo, jak teďka s tou vodou, co tady máme, že jo. Oni to všechno udělali, vykopávají ty řeky a kácí, nebo ty meliorace udělali, že jo. Že to všechno, ta voda, žádné zatáčky nejsou v té řece. Pořezali stromy u řeky, kde vlastně ty kořeny tam drží tu vodu, jo, a pak vlastně třeba vlastně zpátky. No a teď proto je ta voda, že jo. Ty zemědělci to vlastně uplácají těma těžkýma strojema a to všechno odtejká pryč. Nemá se to kam sakovat. No. Ty úřady jsou zpomalený všechno, jo. Že když chcete něco normálně s lidským rozumem jít takhle rovně, tak musíte jít takhle okolo, jo. Nic není tak jako jednodušší, aby to šlo. A to je proto, že to, tady ty síly chtějí takhle, aby to šlo, že jo. Máte nějaké řešení nebo nějakou radu? Co s tím? No. Tím vlastně, jak jsem říkal na počátku, že se lidi postavili proti tomu tvůrci, tak se udělalo místo té temnotě. No a my se
nebo má nad námi zatím převahu, protože tady zkrátka je všude. Jo? Ale i tak se tady v tom světě dá žít hezky. A to je to moje krédo, který neustále říkám. Na světě je krásně, ale záleží, s kým prožijete. Takže když si uděláte pořádek s lidmi okolo vás, nebudete se stýkat se známými, kteří vás můžou pomlouvat nebo si chudě počítat peníze, a budete se stýkat pouze s přáteli, kteří vás mají rádi a vy je máte ráda, budete mít partnera hodního, laskavýho, no tak můžete žít hezky tady v tom světě. No. Takže můžeme začít každý sám od sebe. Jo. K tomu, co nás čeká, tak je zapotřebí, aby každý na sobě zapracoval aspoň tak, že chci být lepším člověkem, chci moje špatné vlastnosti, na nich pracovat, jenomže když ty lidi je neznají, nebo nechtějí to vidět, tak se nikam nedostanou. A tam to samozřejmě souvisí i s nemocema, protože úraz, bolest nebo nemoc je řeč těla. A když ten člověk jde špatně, tak má tady ty problémy s tím. Takže proto je zapotřebí, aby každý člověk se snažil podívat se upřímně na to, jaký má neduhy charakterový a zapracoval na nich a jaký má dary, aby je mohl dát. Jo. Spousta lidí má dar a nepoužívá ho. A ten zákon ve smyslu říká nejprve dej, musí začít tím, že dej a ne ber. No. Dej a bude ti dáno. Ano, protože vesmír žehná těm, kdo staví, kdo budou, kdo tvoří, kdo vyrábí, vymýšlí. Tak těm ten vesmír žehná v tom, že těm lidem dává krásné prožitky, i hmotu, peníze, přátelství, jo? Že se jim daří vlastně. A lidi, který ničí, pouraj, což je hrozně jednoduchý, tak těm zase hází klacky pod nohy. Oni třeba lidi to berou všechno na peníze, jo? Že řeknou, hele, tady ten starosta má 4 džípy, má mladou manželku 20 letou, jo? Má peníze a tak, jenomže oni třeba neví, ty lidi, že až bude umírat, že bude 7 let v hrozných bolestech umírat, jo? Někde v hospicu. Jo, že ty, jak se říká, boží míry milou pomalu jistě, tak to je ten zákon vesmíru, který jasně říká, co zase ještě to sklidíš. Dokázal byste mi říct podle vás tady, co je nejrozšířenější mezi lidmi, s čím se setkáváte, jednu negativní vlastnost a jednu pozitivní, třeba která chybí nebo která by se měla víc rozvíjet? Jestli je to třeba sobeckost, nebo jestli je to žárlivost, nebo celkově, co si myslíte? Já bych řekl lidský ego. Uh-huh. Jo? A z toho pramení všechno. Právě já už jsem říkal jako léčitel, že jsem zjistil, že nejtěžší nemoce a nejvíc nemocí pochází ze vztahu. A to je proto, že to ty lidi dělají špatně. Uh-huh. Ten vztah, to je základ. Když budete mít dobrý vztah s partnerem, bude to fungovat. Tak dostanete všechno a všechno bude hezký. Ale lidi to neumí. Takže tam jde o to, že jsou dva, kteří se mají rádi, milují se, našli se a 3, 4, 5 let to funguje. No ale potom jeden z nich vždycky, ten, kdo má to větší ego, tak si začne brát pro sebe a pro své koníčky víc peněz a víc času. A takhle to třeba začíná v těch partnerstvích. No a ten druhý, ta ženská, která se stará o děti, tak chce mít klid, jo, kvůli dětem, řekne třeba kvůli dětem, nebudu dělat zle a neřeší to. No a já to lidi učím, ne, hned se to musí řešit, hned. Jakmile ten člověk třeba začne chodit do hospody, pátek, sobota, neděle, bere peníze, utrácí, že jo, a není s tou rodinou, tak se musí hned. Jirko, pojď sem, sedni si. Víš, že tě mám ráda, že jsi můj kluk. Ale nechceš, doufám, takhle pokračovat do konce života. Pátek, sobota, neděle. Jo. To se musí hned, ale ty ženský se třeba bojí, protože by bylo zle. Kvůli dětem, kvůli firmě, kvůli, aby nebylo zle. Ale naopak, zle bude, když to nechá být. A tohle to je strašně důležitá věc. A to se netýká
jenom v partnerství, to se týká veškerých vztahů. Jo. Duše člověka se zrodila na tuto planetu a do těchto těl, aby se naučila největšímu umění, a to je umění komunikovat diplomaticky. Kdo umí diplomaticky komunikovat, dostane všechno. A tady to je nutný učit, protože základem vztahu je komunikace, že budeme komunikovat o věcech nepříjemných, složitých, vážných, a že se oba v tom partnerství budeme chtít domluvit. No a pokud to tam není, tak to je konec. Nebudu s člověkem žít, s partnerkou, která nebude chtít se mnou řešit věci, které mi jsou hodně nepříjemné, které nechci, nebo který se člověk bojí, anebo nechce připustit. Tak to se musíme buď to domluvit, anebo rozejít. Protože ta ženská by furt štípala, kousala a z toho zase by byly nemoce a ti by byly nešťastní. A to můžu říct, aspoň v naší republice, že tohle to je jeden z největších problémů, protože to lidi neumí. A neumí to, protože se bojí. Bojí se, že ten chlap bude řvát, nebo ta ženská, že bude řvát. A že bude kvůli tomu zlé. No a co byste třeba ženám poradil? Kde mají najít tu sílu? Nebo kde, jak si mají najednou tak věřit, aby mohli tomu chlapovi oponovat? No, musí si uvědomit to, co jsem říkal, řekl principiálně, že pokud to nepořeší co nejdříve, tak se to bude stupňovat všechno. A ta žena, já se třeba mých klientů ptám, jste šťastný, jste šťastná, jste šťastný. No oni kolikrát koukají, že nad tím nikdy moc nepřemýšleli, ale to je ten základ. Přece chodím do práce, platím složenky, dělám nějaký sport, zabývám se nějakou činností a to všechno dělám proto, abych byl šťastný, ne? A když nejsem, tak se to musí změnit. To znamená, že když ty lidi to nebudou řešit hned, jako když nepřekonají zaprvé ten strach z toho manžela, anebo tu pasivitu, tu lenost, tak to se bude zhoršovat, alebo to celá rodina odnese. No ale vždycky hezky. Jo? Vždycky, aby ta ženská nebo ten chlap začal hezky. No. A pokud je už třeba už partner, který si tý ženský nevšímá, nemá si už co říct, je to peciva, ale je u počítače, u televize, no tak si s tím promluvit a když jako se nebetí změnit, no tak podle zákona vesmíru nahradit. Byla taková u mě paní a říká, že manžel je motorkář a chce ještě kluka, že má holku, tak chce ještě kluka. Denně chodí ve 3 hodiny domů. No, a ona mu říká, ale já nejsem s tebou šťastná a on jí argumentuje, buď ráda, jinde to je ještě horší. No, a ona to přijímá celou dobu, říkám, co to je za nesmysl. Ať si argumentuje, jak chce, ale vy nejste šťastná, je třeba s tím něco udělat. A ještě, že s ním bude mít miminko, ne? No, to není normální takhle. Takže je zapotřebí to s tím člověkem pořešit a domluvit se, že se budou mít rádi, že se bude jeden druhý vážit a pak to může fungovat, ale jinak je zle a budou z toho nemoce. Ale musí si to říkat hezky. Lidi znají výrok, když někdo pláce na jednu tvář, tak mu nastav druhou. Tak to ty lidi znají, ale neznají to už většinou, že Kristus dal bič a vybičoval kupce z chrámu. Z chrámu, kde se mělo kázat to ty zákony vesmíru a to boží slovo a oni tam kupčili se zbožím a od toho dne se vlastně říká hněv spravedlivého. Uh-huh. Že vzal bič, rozkopal jim stánky, vykopal a zbičoval je. Vidíte? A to je ta rovnováha, protože vesmír nezná extrém. A na jedné straně láska, na jedné straně houpačky je láska, takt a pomoc a na druhé straně je bič. Když to tak řeknu. Jo? Tato žena je hodná. Tato žena je lásková, ale nechtějí naštvat.
třeba, jo, že by to tam mělo být. A pravda je, že lidi umí jenom jeden princip, jo, že se obětujou. A to chci taky říct, že v těch rodinách se většinou ty lidi obětujou. Jeden z nich se obětuje. A to je a z toho jsou rakoviny, hlavně. A tady ty nemoce. Takže všechno řešit hned. Všechno řešit hned. Nenechává to jenom, že se bojím, že bude řvát. Jo, ten chlap to třeba používá, že řve, aby tu ženu zastrašila, to si nesmíte nechat líbit, ale. Ty si myslíš, že čím víc řveš, tím máš větší pravdu. Víte? Mm-hmm. Tady většinou to jsou zbabělci, ty, co řvou nebo vyhrožují. No. Někdy i tu ženu jako bije. Ta státka, tam to chce velkou odvahu od té ženy a říct, podívej se, ještě jednou na mě sáhni, a já tě dám na policii, nechám tě zavřít. Protože žádný takový glázen nechce být v base. On jenom využívá to, že tady nás se bojí. Ale je zapotřebí to, si to vybojovat, aby měla už klid a mohla žít hezky. Buď to se domluvíme, anebo tě nahradím za hezkýho a hodního. A mám to hned. Já budu čekat, jestli 15 let, jestli se změníš, ne? To, proč bych to dělala? Jako. To bude, jsem tam těch ženských. Jako. Já jsem někdy udivený paní 70 let a říkám, a jste šťastná, ona, a nikdy jsem nebyla. Jak to? No, ten byl zlej na mě protivnej a já jsem jeho služka. Říkám, no a proč jsi ho brala? No, protože mě miloval. No a vy jste ho taky miloval? Já ne, ale on byl do mě hrozně zamilovaný, tak jsem si ho vzala. To je nesmysl, co? No. A takových ženských je taky. No a pak mají peklo na zemi, ale. Takže tam musí být ta rovnováha, jo? Ty houpačky. A to i v práci, i všude, že jo? To i vedoucímu nebo řediteli můžete vytknout. Ale jak jsem říkal, diplomaticky, jo? Že hlupáka pochval. Pane vedoucí, vy jste takový hodný člověk, nebo to dát do toho sarkazmu třeba, jo? Hodit. Nebo pane vedoucí, my se vás vážíme za to, že jste tady vybudoval tady tu fabriku, ale prosím vás, my bychom potřebovali to a to. A ono už bude líp poslouchat, nebo vám vyhoví. Takže to chce diplomaticky a je třeba se nebát, protože v lese zajíčka sežerou, ale vlka a medvěda nesežerou. A je obrovský rozdíl, když třeba jdete žádat o práci někam a teď přijdete a teď se přihlbí a mohu dále. Ne, počkejte, běžte zpátky, počkejte. Proto si každý ráno vás člápne a zajíčka sežere. Až přijdu, dobrý den, já jsem Davidek, já jdu kvůli té práci. Jo, pojďte dál. Jo, takhle to funguje. To je zákon. Zákon, to i ten, kdo má silnou aulu, třeba červenou hodně, tak když někam takový člověk vejde, tak ho všichni budou jako autoritu. Oni neví proč. A může být malinký jak Napoleon, jo? Ale zkrátka má tu sílu, ten magnet jako, a všichni ho respektují. No, takže je zapotřebí nemít strach a učit se správně mluvit, komunikovat a taky nebejt línej. No a máte nějaké měřítko, aby se z té jedné houpačky nepřehouplo na druhou stranu? Ano, to právě to je to, co se my jako lidi učíme tady. Tý rovnováze. Protože jakýkoliv extrém plodí extrém, a takže my se učíme, a to je to nejtěžší, najít tu rovnováhu. No a právě i třeba v tom partnerství nebo v těch vztazích je uplatňujte stvořitelský princip. Stvořitel má tři principy. Může cokoliv stvořit, za prvé. Za druhý, co stvoří, může donekonečna udržovat, starat se o to. A když se mu to už nelíbí, tak to může zničit, zrušit, přerušit. No a my to samý. Jo? Když jste v nějaký práci, už vám tam ubližujou, šéf se po vás vozí, dávají vám za jednu výplatu ještě tři různý práce, no tak to zrušte. Jo? Odejděte. Když je to partnerství, když ten partner bude zlej, nebude se k vám hezky chovat,
no tak ho už nebudete udržovat, jako podporovat, ale vy ho zrušíte a nahradíte. Jo? Že je třeba to uplatňovat ty principy. Když už vám někdo není dobře zkrátka, tak zrušit a vyměnit. Uděláte nějakou smlouvu s někým, to něco stvoříte, no a buď to udržujete do nekonečna, anebo když už se vám to nelíbí, tak to zrušíte zkrátka. A protože to lidi nedělají, jo, to jsou ty různý vztahy, právě třeba i ty partnerský, že se vezmou a potom jeden z nich se chová špatně a ten druhý to trpí celý život. Tenhle pak je nešťastný a pak je nemocný. No, tak to uplatňujte, ten princip toho stvořitele. Můžeme všechno. Máte nějaký konkrétní příklad z vaší léčitelské praxe, se kterým byste se chtěl s diváky podělit? No, teď jsem měl takový zajímavý případ asi partnerů kolem 50 let, ještě celkem vypadali oba mladě. A ten manžel říkal, že jezdí každý týden s kolegyní z práce, s kamarádkou do Prahy z jiného města, já nebudu jmenovat konkrétně, a že se mu s ní krásně povídá, že s manželkou, že manželku má rád, ale takhle se s ní nepovídá. Tak každý víkend, sobotu, s ní jede na výlet. No. A když byla u mě manželka, tak ta mi zase říkala, že se takhle klepe doma strachy, aby o něho nepřišla, protože ho miluje, a že to je pro ní strašný trauma. A když jsem mluvil s ním, o té manželce, tak on říkal, ale to se bát nemusí, to se nemusí bát, já jí mám rád, jako já nechci to od ní, jako, ale já si s ní stále nepopovídám. To se neznamená, když jsem se oženil, že už bych nemohl s kamarádkou někam na výlet. No, takže to jsem přečel jednu stranu a druhou stranu. A pak se mnou teda přišli, abych je rozsoudil. No a já říkám, dobře, ale já vás nebudu soudit jako podle mýho myšlení, ale podle zákonu vesmíru. Ten zákon vás vlastně rozsoudí. No tak jo, já si říkám, nebudu soudit ani na vás, ani na vás. No a jemu říkám, zapíjel jste svobodu, když jste si byla tady tu paní? No zapíjel, no. A co jste vlastně zapíjel? No vy jste zapíjel to, že už nebudete volnej, že budete nevolní, že budete patřit už jenom tady tý paní. Ne, to jste zapíjel, ne? Nebo co jste zapíjel? No vlastně jo, no. No říkám, no tak teď už nemáte právo někde s nějakou kamarádkou jezdit, protože vy jste zapíjel svobodu, že už nebudete svobodnou, už nebudete mít tady v tom svobodnou vůli a že už patříte tady s tý paní. Takže s tou paní jezděte na výlet. A nebo když se vám dobře povídá s tou kamarádkou, tak jezděte všichni tři i s manželkou. A vemte kamarádku, když s tím bude souhlasit, a i s ní jezděte. No a říkám, no a já vám věřím, protože vidím, že jste čestný člověk, že to myslíte dobře, ale děláte to špatně. A on jako, a v čem? No, pijete i alkohol s tou kamarádkou? No, pijeme, jdeme třeba na pivo, na víno. No a co pak děláte, kam chodíte? Chodíte třeba někam do parku nebo do lesa? No, chodíme do parku i do lesa. Já říkám, a co kdyby, a ta manželka byla u toho, že jo? A říkám, a co kdyby ta žena to brala jinak než vy, ta vaše kamarádka? Co kdyby se začala slíkat, chtěla by se s váma líbat? Co byste udělal? A on, no to já nevím. A manželka, co jsi říkal? Říkám, a vidíte, a právě protože nevíte, co byste udělal, tak vůbec s ní nikam nemáte jezdit. No, a pak ještě jednu otázku jsem mu dal, jestli tím činem s tou kamarádkou přispívá tomu partnerství, nebo jestli ho ničí. No, tak on pak to uznal, že to je pravda, a už si nikam nejezdí. Takže mi udělali radost jako s tím, že... Začali asi spolu komunikovat víc o tom. No, to komunikoval, ale on to nechápal celou dobu, že jo? On si myslel, když nedělá nic špatného, tak proč by s tím nemohl jet, ale to, co jsem mu řekl, že kdyby se s ním chtěla líbat, tak to byl z toho hrozně překvapený a řekl, upřímně to řekl, no to já nevím, co bych udělal, no tak... A bylo to vyřízený.
Mohl byste divákům říct, jak vesmírné zákony, stvořitelské zákony pohlíží na milenecký vztah? No, tak když se podíváme od začátku, třeba v Bibli na Genesis, tak tam bylo, tam je napsáno, že Adamovi dal kolik žen? Jednu? No. On to Adama, vlastně toho prvotního člověka, nechal nějakou dobu samotného. A ten muž vlastně chodil po tom světě a koukal v tom ráji, že jo, v té krásné zahradě. No a všiml si zajímavé věci, že jde slon, samec a samice, psi, samec a fenka. A všichni se, že jsou v páru, ale jenom, že on tam chodí vlastně sám, jo. A to ten tvůrce udělal schválně, aby mu to došlo, že mu někdo chybí a aby si toho vážil potom, tak potom, když viděl, že se tím trápí, tak ho uspal a viděl mu to žebro, že ho udělal s tou tu ženu. A tady je taky taková zajímavá otázka. Ono to všechno je psané jakoby jednoduše, ale všechno v tom je zakódované složitě. Protože ta Bible byla psaná Židům, kteří neměli vysokou školu nebo nějak vůbec školy, že byli to pastevci, takže jim to tam bylo řečeno jednoduše. Ale neznamená, že to je jednoduše, že to je nesmysl, nebo že to nějak, že to není pravdivý, nebo nějak omezený. To otázka je, proč tu ženu neudělal samostatně, jako udělal toho Adama. On tam vlastně říká, že toho Adama stvořil z prachu zemského. A většina lidí, když se takhle bavíme o tom tvůrci, tak vlastně argumentují, takže vy chcete říct, že nás Bůh uplácal z bláta, jo? Já říkám, ne uplácal z bláta, tam je jasně napsáno, že jsme byli stvořeni z prachu zemského. A co to je prach zemský? Vždyť půda obsahuje celou Mendelovu tabulku, ne? No a to je fakt, ne? Takže z těch částic, jsem říká, z prachu zemského, z těch částic té půdy jsme byli stvořeni. A to už se dá přijmout, že jo? Už to je logický. No a proč tu ženu teda z toho těla? A proč zrovna z žebra? No protože chtěl, aby ty partneři byli jedno tělo. Aby měli k sobě blíž, aby byla tam velká náklonost a přitažlivost. A proč žebra? No protože v žebru se tvoří krev, jo. Tak kvůli tomu, aby byli opravdu jakoby jedním tělem, jo. Protože někteří mimozemšťani nejsou tvořeni takhle, ale byli stvořeni každý zvlášť, jo. A oni pak, když se třeba na těch jiných planetách rozchází, tak oni nemají takový problém jako my, jo. Když se rozchází, jak se tahají o detičky a vyhrožou si a jak to těžce vlastně snáší ty rozchody, jo. To je proto, že jsou jedno tělo a to bolí. A když se to trhá od sebe, tak jsou s tím rozvody a vyhrožování a děti používá jako štít a tak, jo. A jinde to třeba takhle není. Když je každý muž a žena, tak to přijme tak nějak normálně, nejsou s tím takový starosti. Ale mimo zemšlení říkají, že ten náš systém toho stvoření z toho jednoho těla je dokonalejší. Ale je k tomu zapotřebí, aby se oba dva, aby respektovali ten zákon. Já jsem ještě chtěl říct, že ten zákon toho vesmíru, ten tvůrce vlastně, ten zákon dal lidem ne, aby nás omezoval, ale aby v těch těžkých životních situacích, aby, když budeme respektovat zákon, tak tou těžkou zkouškou nějakou projdeme s co nejmenším odporem. My to nemusíme jako dodržovat, jo? Ale nakonec zjistíme, že jsme to udělat měli. A je to proto, jak ten tlumce říkal, že my neznáme ty hranice. My neznáme ty hranice, ale on jo. Takže to není, aby nás někdo omezoval. Ale pozor, tady ty vládci tohle světa, což nejsou lidi, ale dokonce ani ne humanoidní rasy, tak oni používají, už tisíce let používají náboženství jako církve a politiku k tomu, aby nás tady ovládali.
Když v Boha nevěřil, tak měl politiku, a když věřil v Boha, tak tady má všechny možné církve. A takhle přes ty církve a tu politiku, což vlastně je jedno a to samý, tak ovládají tady ten svět. Já jsem si všimla, že vy nepoužíváte slovo Bůh, ale stvořitel. Ano. Je to záměrně? To je záměrně, abych se odlišil od těch církví. Jo? Já nejsem žádný církví, ale v toho Boha věřím, v toho stvořitele. Na základě toho, co jsem už logicky řekl o tom programátorovi. No a nechci, aby si to lidi se mnou míchali, jakože jsem v nějaký církvi. A myslím, že to je správně, že to stvořitel je od slova stvořit. On nás stvořil. Takže po nás chce, aby my jsme tvořili v radosti. Přesně tak. My jsme byli stvořeni a zasadíme ty božské vlastnosti, jako má ten tvůrce. No a on očekává, že my taky budeme tvořit. A to my děláme. No a samozřejmě ten stvořitel stvořil obrovské množství různých druhů, andělských, duchovních, mentálních, astrálních, humanoidních a i nehumanoidních. A teď všichni jsou dělaný podle, nebo většina z nich je dělaná podle jeho obrazu. Takže ty bytosti všichni chtějí tvořit a dokonce chtějí i pomáhat. Jo? Třeba ty andělé, ty duchové chtějí pomáhat tomu tvůrci. Ten stvořitel může, protože stvořil čas a prostor, tak může být u všech bytostí najednou. To je číslo, které se ani není neexistuje, kolik jich je. Že? A on může mluvit se všemi najednou a dokonce všem najednou může pomoct. Jo? Jenomže chápe ty bytosti, které stvořil, kterých se chtějí spolu podílet na té práci duchovní a na té pomoci, tak i skrze ně pomáhá vlastně, nebo nechává ty bytosti, aby pomáhaly těm nižším. Kdyby ty andělští bytosti, což jsou vlastně nejvyšší, se nestarali o ty nejnižší, a my bychom se propadali níže, a oni by se propadali s námi. Takže je v jejich zájmu, aby nám těm nižším bytostem pomáhali a tlačili nás nahoru. A to se právě děje. To je dobrý. Vy jste v praxi léčitel. Takže se vás určitě nějakým způsobem dotýká nový zákon o léčitelech. Chtěl byste se k tomu nějak vyjádřit? No, to je jasný, protože se nikomu moc nelíbí tady, že jako léčitele léčíme, že uzdravujeme lidi, nikomu se to moc nelíbí, no tak chtějí nás eliminovat. No. Já jsem byl pozvaný do pořadu paní Jilkový, máte slovo, no a to mi volal jejich nějaký manažer, který mi řekl, pane Navídek, já jsem vás viděl na cestách k sobě a mně se líbilo, jak mluvíte. Já bych vás chtěl pozvat za léčitele k nám do studia. A já říkám, no to jako takovýhle pořady, to já vůbec do toho nechodím. Takovýhle narafičený a kde ani člověk nemůže mluvit. A on, ne, to takhle nikam je to takhle. Já do takových pořadů vůbec nepůjdu. No a on mi argumentoval tím, že chystají zákon proti léčitelům a když se nebudeme bránit, nebudeme logicky argumentovat, takže nás úplně zlikvidujou. No a já jsem si řekl, já tam stejně nejdu, takové programy vůbec, tam vůbec chodit nebudu. A on říkal, víte co, já vám dám 10 otázek, jestli by vás to zajímalo, a já zavolám ráno a vy se rozhodněte, jestli byste tam šel nebo ne. No a druhý den mi volal a já jsem si říkal, no něco na tom je. Viděl jsem asi dva pořady s paní Jilkovou, kde byli léčitelé dva. No a paní Jilková jim skákala po zádech po hlavě a oni se na mě bránit, těm se usmívali, byli hodní. No tak jsem si říkal, tak tam radši půjdu já. No. Ale tak jsem se s tím manažerem domlouval, říkám, ale bude to, necháte mě mluvit tam? Bude to monolog nebo dialog? Ne, to budete mluvit, budete. Těch 10 otázek, tak to si to prostě přidáte si nějaké odpovědi, argumenty, no a já říkám, takže necháte mě mluvit. No jasně, necháme vás mluvit. No a samozřejmě to není, to je past jenom, jo.
To byla past jenom. Protože jsem tam přišel a mluvit mě skoro vůbec nenechali. Jo? A já jsem tam byl, ta paní doktorka říká, to je léčitel Davídek a říká, že zákon pro léčitele je likvidující. Jo? A já jsem vůbec nemohl vysvětlit, proč tam vlastně, proč to je likvidující. Vůbec mě k tomu nepustil. Jako. Jo? Naopak, tam připravili proti mě z toho Sisyfa, tam byli dva lidi, muž a žena mladý, a ten muž z toho Sisyfa vlastně lhal proti mě, co jsem mu prodal, jak jsem mu léčil, že jsem dělal po něm peníze na konto, přitom to vůbec já takhle nedělám. Lhal celou dobu a já jsem teda očekával, když proti mě lhal, že ta paní Jilková třeba řekne, no a paní Davidku, co tomu říkáte? Ani jsem to slovo nedostal, už jsem mohl bránit. Jo. No, dneska už bych to řešil jinak. Jo. Já jsem si říkal, když jsem tu možnost neměl, a stalo by se mi to ještě jednou, tak bych si nás šel a vlepil bych mu tam pěkně. Jeden léčitelský bych mu řekl, vy jste lhář polhanej a ne, aby spadnul ze židle, to ne, ale takový jenom takový léčitelský políček, aby, protože jsem se nemohl bránit, jo. To slovo jsem nedostal, on mě pomluvil v té republice a nebyla to pravda. A na konci potom teda, potom jsem mu řekl, jak jste lhal proti mě. A on, já jsem myslel, že jste to byl vy, jo, tak to je hrozný. No. Tak tady můžete divákům říct, ano, proč je podle vás ano. Ten zákon. Tady to řeknu, protože jsem si ten zákon prostudoval a v tom zákoně bylo, že proti léčitelům jednak bych musel žádat, já měl 17 ordinací, já jsem to už teďka musel zrušit, kvůli tomu zákonu, vlastně, že nás omezili. A musím žádat radnici o povolení, že můžu působit v tom městě. Jo? Tak jako, jakým právem mám žádat, musel bych trestní rejstřík, jo? A na finančáku, že nemám dluh. Teď to přece jsem udělal jako podnikatel, to musel udělat každý, že jo? Tak jsem to udělal i já. Jo, že to je takový kompromitující pro mě, jo? Proč bych to měl jako dělat tady to. A pak tam bylo ještě, že pravidelný kontroly na léčitele, to je další věc vlastně, protože oni si tam vymysleli spousty takových věcí, že nám můžou koukat i do karet, jo? Co jsem tam napsal třeba o vás. Přitom jako tam já v životě nikoho nepustím, protože já tam píšu i minulost nebo i vaši budoucnost, když vidím, co vám hrozí, tak to tam mám napsané, tak tam už v životě nikoho nepustím do toho. No a samozřejmě čekali by na nějakou chybičku, což se stane každému. No a hned 1 000 000 korun pokuta, to tam bylo vložně napsané, že 1 000 000 korun pokuta. A to je to likvidující. Jo? Jako to si můžete tamhle ve vládě si dávat milionové pokuty, jak tam kradete všichni. Jo, to si tam můžete dávat. Když berete 100 tisíce, tak si tam potom dávejte milionové pokuty. Ale ne léčitelům, kteří takové peníze nemají. Že? Takže oni vlastně, byly dvě skupiny lidí. Ta jedna řekla, zlikvidujte, se tady budou otravovat. Že? A ta druhá skupina říká, to nejde, když jsme tady v demokracii, to nejde. To ty voliči by nás pak nevolili, my by tady stávkovali. No, tak to udělají tak, že nastavili ty parametry moc nahoře, jo, čekali by na malou chybičku, no a 1 000 000 korun, no ale já nemám 1 000 000 korun, no ale máte dům, no já budu s manželkou na ulici, jako jo, žít potom, nebo co, jako, víte? Takže to je to likvidující. A potom další ještě ten způsob, jak jim to všechno udělali, takový zprofanovaný, že si vybrali nějakou skupinu, nebudu jmenovat, jo, vždycky se najde v každé ordinaci nějaká černá ovce. To nechci říct, že to byly černé ovce, o čem mluvili. To zase může být nahraný a sfalšovaný. Ale ukážu vám, podívejte se, jak oni ublížili tomu, nebo jak šidí, nebo jak okrádají lidi, nebo to. Jo. Nebo jak ublížili někomu. Ale to můžou udělat taky takhle. To ukázali národu, jak tamhle někdo léčí. Nějaký jeden člověk. Nebo, jo.
a řekli, to chcete, to tady chcete, takhle, aby byli takovýhle, no a budeme dělat zákony proti nim. No ale teda můžou dělat taky stovky případů, kde lékař s papírem, se vzděláním, s vysokou školou a s Hippokratovou přísahou a ty lidi poškodil, jo. A to taky bych mohl takhle udělat, jo. A až mi naštvou, tak to udělám. Jestli takhle budou po nás, aby nás šlapali po nás, tak já to, ne já, ale všichni to budeme dělat, léčitele. Budeme na YouTube třeba dávat ty případy těch klientů a pak budeme říkat, to si lidi se to nechá líbit tady to. Víte, jako, že to se lehce vyvolá takováhle věc a potom nebude dělat zákony. No a takže to je průšvih. A je to jenom, že zatím stojí nějaká skupina, která nás chce zlikvidovat. Že? No, já mám velký případ zrovna. Paní říká, že byla u doktora a měla polyp. Doktor říkal, to uděláme spodem a to je otázka 10 minut. No a probudí se a měla rozřízí svojí břicho. A střeva museli ven. No a proč? No protože ten doktor jí rozříznul tenký střevo. No a to samozřejmě potom teda, to střevo se nedá takhle zašívat, jo. To se musí po obou stranách vlastně a strojkem to sešít, jo. Takže museli rozříznout břicho, to se dá všechno ven. Ty střeva už potom zpátky jen tak nejdou a jsou s tím hrozný problémy. Asi měsíc třeba to může trvat, než můžete chodit správně na záchod, jo. Ale takovouhle jízvu, jo. No a ta paní říká, a to není všechno. Tam 2 hodiny přede mnou byla paní složena na pokoji a tý zase rozříz tlustý střevo. Víte, že to jako není legrace. Co to je za doktora jako. A to je nic tady to. Ale kolikrát si spletou jenom ten, spletou si třeba chorobopis a uříznou jiný orgán. Jo? Nebo opravdu, že díky nedbalosti doktora někdo zemře. A taky bychom to mohli takhle rozmazávat a ukazovat lidem, podívejte se, co udělali. A se vzděláním a s papírem. Jo, neděláme to. Ale můžeme udělat tu hysterii tady. A pojďte dělat zákony proti těm doktorům. Proti tady těm špatným doktorům. Takže můj názor je, tohle je pro mě omezování svobody. A když nebudou léčitelé, tak co se stane? Spousta lidí zemře, spousta lidí bude nešťastná a spoustě lidem uříznou různý orgány. Jo? Protože ten doktor nevidí to, co vidím já. Přišel chlapík ke mně, stejně starý jak já, a měl podnikatel, měl restauraci. A já na něj koukám a říkám, hele, já mám něco, musím nutně říct. Vám hrozí, že dneska buď to umřete, anebo dostanete infarkt. A on tvrdí, to je blbost, to je nesmysl, mě nic není. A já jsem byl před týdnem na EKG. No a než došel do čekárny, tak jsem volal rychlou. Jo, že žádný doktor to takhle nevidí, takhle rychle. Jako jo. A kor srdce, jo, to je takový ošemetný. To víte, že i z vašeho okolí, že jsou případy, včera lyžoval, takový krpály, jo, nic mu nebylo, dneska umřel. Včera hrál tenis, jo, nic mu nebylo. Včera sekal dřevo, jo, nic mu nebylo a ten člověk umře. Jo. A já to už vidím dopředu, já už to vidím v té auře, je to vidět. No a když taky lidi nebudou, nebo budou dostanou pokutu, zruší je, jo, tak to odnesou ty lidi. No a jakým právem se do toho takhle někdo montuje, nebo bude tu svobodnou vůli. A každý člověk má právo si jít kam chce, ne? A jestli ti jdeš šarlatány, no tak začnou ve vládě, tam jich je dost šarlatánů. A taky v každém oboru, jestli to je pojišťovák, nebo nějaký makléř, jo? Nebo právník, nebo těch lidí, co je v těch dluhových pastech, jo? Tak tam taky jde o život a o zdraví. Když toho člověka chytnou, že nemůže to doplatit, tak on si pak vezme život, že jo. Takže podle mě a z praxe, když je někdo šarlatán, a to je v každém oboru,
Tak já bych to vůbec neřešil. Jo? Já bych nechal šarlatána šarlatánem, protože třeba konkrétně to léčitelství, léčitelství je umění, je to dar, který jim tak nezískáte, buď toho máte, nebo to nemáte. A je to dar, jako když někdo hraje na klavír, nebo umí zpívat, nebo umí malovat. Když to nemáte a půjdete na koncert, zadáte falešť a už nikdo nepřijde. A tak to je s tím šarlatánem. Tam je třeba si uvědomit, že tam se jedná o věci neviditelné. A pokud ten dar člověk nemá, tak to všechno nepoplatí, jo, ty poplatky. Aby nechodil do práce, aby zaplatil nájem, aby se uživil, aby mohl mít auto, tak šarlatán se zkrátka neuživí a odpadne sám. Je to tak, paní. Tisíc věcí uděláte dobře, jednu špatně a je po vás. Takže šarlatán se zkrátka neuživí. Jo? Takže to, na to bych vůbec nešahal. Tam argumentuju jednou věcí, že ten léčitel zakazuje chodit lidem doktorovi. Tak případně bych udělal zákon jenom, že léčitel nesmí bránit lidem chodit doktorovi. Jo? A zbytek bych do toho tam, proč by měl do toho někdo zasahovat. A ještě, abych něco furt psal, jo. Jako no, tu byrokracii, jo. EET a ještě karty, ještě abych psal o těch lidech, ani to nejde zaznamenat pořádně to, co tam vidím, jo. Takže nás takhle sválně obtěžkávají, už takhle tam je fronta a ještě furt, abych něco ťukal, něco psal, jo. A to jenom proto, aby jste nějaký slovíčko, aha, vy jste napsal, že má cukrovku, co? Vy jste lékař, máte vzdělání, ne? Tak 1 000 000 korun pokuta, víte? Že ty nesmysly vlastně, který teďka dělají třeba s těma léčivama, nebo že už neplatí, že smetánka lékařská, jo? Že, nebo smetánka léčivá, nebo že to je léčivý. Jako. Teď my jsme národ český, který tisíce let používá byliny, ne? Léčivý byliny. A oni nám teďka zakázali už kolik let zpátky, že nesmíme říkat, že to je léčivý. No co si takovou vůbec dovolujete? Když to za chvíli si to necháme líbit, tak nám řeknou, že se nesmí říkat, že cukr je sladký a sůl je slaná. A my to budeme taky tak dělat, jo? Tak kde jsme v blázenci, jsme někde. Dokážete si představit, že někdy v budoucnu by léčitelé spolupracovali s klasickou medicínou? No. Teďka zatím teda to si představit neumím. Nebo spíš opačně, že by lékaři spolupracovali s léčiteli. Je pravda, já mám spousty známých lékařů a hlavně, když jim teče dobo, když jsou nemocní a jejich kolegové řeknou, to nejde, no tak potom oni to, jejich ego spadne a pak přijdou. Jo? A zase za to mi říkají různý věci, jak chodí u nich a mnozí z nich říkají, já bych taky rád použil byliny, ale já nesmím. Já platím hypotéku, já chci ještě profesorát udělat a mě by vyhodili. Jo. Spousta z nich, že je doktor a sedne si v ordinaci, já jsem přízemní a mu zatahuje žaluzie, aby tam nebylo vidět schodníku. Jo. Já říkám, doktore, dejte to zpátky, si to nedovolíte, nechte to, dejte to zpátky, ty žaluzie. Jo. Ale je už z nich spousta, kteří by použili byliny, ale oni nemůžou. Oni mají SPOFAK, takovou knížku, tam jsou diagnózy a k tomu je napsáno, co vám může doporučit a nesmí nic jiného. No, takže pravda je to, že duchovno se nakonec spojí s vědou, s vědci, jo. Protože takhle je hora, takhle máme horu, my jdeme tady a oni jdou tady. A ono to vlastně, jdeme takhle a nakonec se spojíme v tom vrchu vlastně všichni poznají, že to je jedno stejně. Že jsme všichni mluvili o tom jednom. No, ale teďka jde o peníze samozřejmě, že jo. Teď jde o peníze, protože my jim bereme klienty. A tady ta medicína, to všichni moc dobře víme, a že neléčí tu příčinu, ale důsledek. Když má někdo problémy s kůží třeba, tak to se nepořeší tím, že tady něco napatlám na to. Protože ta kůže vůbec za to nemůže, to bude z břicha, jo. Nečistoty vlastně ze střev třeba, jo, z jater, z plic. A oni tam furt patlají ty mastičky a kortikoidy. No a to samozřejmě můžou dělat celý život.
Když vezmu kyselnou sírovou a budu to polejvat, tu kůži taky poškodím, že jo? Mm-hmm. Tak ta kůže za to vůbec nemůže, to je zevnitř. Ale oni to budou furt patlat. Takže pokud se na to nebudou dívat celostně, jako když to celé tělo nevemu jako celek, ale oni to ještě si rozdělili na internu, ORL, urologie, kožní chirurgie, tak ještě víc se oddalujou od toho, aby to dělali účinně. Jo? Ještě víc, jako. Protože nějaký kožař nestuduje ty střeva nebo ty vnitřnosti, že? To zajímá kůže. A dávám nějaký léky a ty vůbec nebudou pasovat na to, protože to je problém je tady. A takhle to je, že spousta lidí bere 20 léků, spolknu a jak to potom může vypadat, že jo. Já jsem měl paní starou a ta už umírala. A říkala, já jsem se naštvala. Já jsem to všechno vyhodila ty prášky, já jsem božila, ale mě je dneska dobře. Takže je pravda, že chodí ty lidi a ty prášky vyhazují. Ale stát je na straně těch lékařů, ještě jim dali pravomoce, že když budou odmítat léčbu, tak je můžou vyhodit. No ale pak teda se musí připravit na to ty doktoři, že jim budou lhát, jo, ty lidi, aby je nevyhodili. Když chceš, aby ti říkali pravdu, tak musíš být taktní. Spousta lidí to dělá, že ty prášky zahazuje. A problém je, že my z našich peněz to všechno vlastně platíme, tady ty neúčinný různý prášky hrvatý, který ničí ten organismus a to je průšvih, jo. No a tam se vrátím teďka k tomu, jakým právem někdo vám bude nařizovat, abyste nechodili k léčiteli, jako. Tady jsme v demokracii, tak mě tady nebudeš nutit nikoho, že tam chodit nebudeš, k tomu léčiteli. A jestli ten člověk bude chodit za šarlatánem, tak to je ale jeho, to je jeho problém, že jo. Když jde za nějakým šarlatánem, to je problém toho člověka, ta hloupost, jako. To za to léčitel nemůže. Tak já věřím, že se dočkáme co nejdříve toho, že budeme všichni spolu spolupracovat a že se budeme všichni vzájemně respektovat. No, až přijde teďka tam ta nová doba, paní, tak to už žádný nemoc existovat nebudou. Jo? Protože nám bude pracovat mozek na 100%, naše šroubovice budou nahozeny, teď nám běží dvě, potom nám nahodí celkem jich 12, vy už vlastně nebudete moc ani onemocnět. Lidi budou štíhlí, všichni, ani vyzáblej člověk nebude, ani tlustej, bude štíhlej. Protože ty buňky vlastně, ty orgány trávící stráví úplně všechno. Takže ty buňky budou mít takovou sílu, že do sebe nepustí bakterie nebo viry, který tam nepatří. Takže nakonec to bude, my se vrátíme k tomu principu toho tvůrce, jak to s vámi plánoval, a ten měl v plánu, aby jsme byli zdraví, dokonce aby jsme nestárli. Jo. Ale my stárneme proto, že ty buňky se kopírují, ale už ne na 100%, ale na míň, až ten člověk vlastně se vraští a to a kvůli tomu. Takže nás čeká doba, která je před náma, že ten tvůrce jasně prokáže, že my na to nemáme vládnout sami. A teď to bude podle něho. Protože důkaz má, že už nikdy nebude moct jít někdo, aby řekl, ty nemáš právo, já nemám právo, tak se podívejte, všechno je to nahrané, co jste tady dělali beze mě. Jo? Je něco na závěr, co byste chtěl divákům říct, popřát? Chtěl bych divákům říci, aby začali na sebe pracovat. Výborný třeba je pro každého zrozence, aby si nechal udělat aspoň minimálně nativní horoskop, to je ten horoskop, to kolo, až tam těch 12 domů, aby lidi zjistili, jaký mají neduhy, v čem se zlepšit, a jaký mají dary, aby je mohli dát, případně numerologii. A aby se lidi zkoumali, jestli se lidé, kteří k ním chodí domů nebo v práci, nebo kamarádi, jestli se rádi zdržují v tom jeho aurickém poli, anebo rychle spěchají od něho pryč. A nebo když vidí na ulici, že přijdou silnici. Protože je spousta lidí, jak teď byl jeden inženýr u mě, a já říkám, tak
jste šťastný? Jo, jsem šťastný. A co manželka, je taky šťastná? No ta se nemůže říkat, že jsem úplně šťastná. A manželka přišla a ta, to je hrozný despot a agresor, diktátor. Víte, že ty lidi to nevidí. Jako. Takže se zkoumá, jako, jestli ty lidi jsou rádi v mý přítomnosti. Takže když se dívám do zrcadla, tak vidím tady ofinu, vidím tady boky, ale nemusím vidět, že mám kolečko třeba nějaký. Jo. A proto je to prostě být i, když si neví rady nebo neví, jako já nevím, co dělám špatně, tak se zeptej mámy, táty, nebo se zeptej manželky, nebo se zeptej kamaráda, jak to máš takhle vzadu, k tu povahu jako. Takže je pravda, že ty lidi, když se někoho zeptáte, třeba Jitko, co si o sobě myslíš, jaký jsi člověk, tak z 95% ty lidi budou se chválit. Jako. No tak já se nemyslím, že bych byla jako špatná. Jo? Oni nevidí ty chyby. A když je nevidí, tak je nemůžou odstranit. A když je neodstraní, tak budou nemocní. No. Takže bych těm lidem chtěl říci, aby na sobě zapracovali. Jo, ještě jednu věc jsem chtěl říct, že závěrem. Aby si, my se vrátíme k tomu principu, k tomu plánu s těmi lidmi, a to je, že lidi budou žít zdraví, mladí a šťastní. Jo. Protože teď to bude podle toho tvůrce, a ne podle nás. Jo. Jestli se dokáže jasně, že to nezvládáme. A potom ještě jednu věc, protože se mě často lidi ptají, pane načiteli, a přežiju to. Já říkám, no já nejsem Bůh, ale musíte si uvědomit jednu věc, že ten stvořitel je nejvyšší láska, se tomu říká agape, to nikdo z nás nemá. Jestli milujete manžel nebo dítě, tak takhle silnou lásku nemáte. A ten tuce tu lásku má takhle obrovskou těm lidem. A jeho cílem není, aby nás zabil tady, vůbec v žádném případě. Jeho cílem je, aby odstranil ty, kteří to zlo tady dělají a ovládají vlastně tu většinu lidí, a ty lidi potom můžou být zlí, protože nemají peníze, nemají na jídlo, nemají peníze pro děti, tak i žalujou a dělají různý věci, kradou. Ale když se odstraní ta hrstka, co to zlo dělá, a on ty lidi vlastně začne vychovávat. Jo? My se budeme učit správně se chovat, tak ty lidi budou hodní. Takže on nemá zájem, aby ty lidi tady pozabíjel, jo? Jak se ty lidi bojí. On má zájem, aby ty lidi to přežili, aby se chovali potom slušně k té planetě. To je to, že aby si to z lidí uvědomili, aby neměli strach. Takže říkám paní, a když máte tříletý dítě, ono ukradne v autíčko ve školce, tak mu useknete ruku, nebo ho zapálíte, nebo to taky neuděláte, ne? Mu to hezky vysvětlíte, napomenete ho, vysvětlíte, no tak to je i s náma, s lidma. Takže závěrem bych jsem chtěl říct to moje gesto léčitelský. Na světě je krásně, ale záleží, s kým ho prožijete. Děkujeme a těšíme se zase na viděnou. Na viděnou.